Pokud se podíváme zpátky do moderní historie, můžeme vidět, že jsme zažili již několik válečných a geopolitických konfliktů. V těchto krušných časech je mění lidí často ohroženo vlivem státní moci. Jak můžeme v současnosti sledovat, mění tzv. Ruských oligarchů se stalo terčem západních sankcí. Bez ohledu na to, jakým způsobem přišli k takovému jmění, je alarmující, že evropské státy zabavují osobní majetky, jako jsou nemovitosti, jachty, v některých případech firmy a zmrazují bankovní účty bez řádného soudního příkazu. Podobné chování státní moci jsme mohli v nedávné době zaznamenat i v Kanadě, kdy protestujícím proti povinnému očkování v souvislosti s pandemií COVID-19 byly zmrazovány bankovní účty a zabavovány finanční prostředky, a to opět bez soudního rozhodnutí. Čili tyto manýry státních mocí zdaleka nejsou případem minulosti. Nicméně právě v minulosti můžeme najít jeden z nejefektivnějších způsobů, jak ochránit své jmění před státním vlivem, a to je uložení peněz do drahých kovů. Mohli jsme to vidět v případě hyperinflace v Německu, která vznikla jako důsledek prohraného válečného konfliktu. Stejně tak jsme to mohli vidět v průběhu druhé světové války, kdy řada lidí dokázala díky převedení majetku do zlata své jmění ochránit. My si dnes v rychlosti povíme, jak anonymita zlata může efektivně chránit naše jmění před vnějšími politickými vlivy. Vítejte na našem kanále. Dnešní téma je anonymita zlata. Pokud vás zajímají aktuality z dnešní ekonomiky a vše o drahých kovech, zvažte odběr našeho kanálu. Pravidelně publikujeme videa na témata a vaše podpora nám pomáhá produkovat další edukativní videa. A teď již zpět k tématu. Investice do drahých kovů se sebou nese jednu velkou výhodu. Je anonymní. Vlastník může zlato kdykoliv někomu dát, prodat, aniž by byl povinen hlásit nebo evidovat, s jakou osobou tento obchod nebo směnu uskutečnil. To sebou nese nespornou výhodu v případě, že dotyčný řeší například exekuci, dědictví nebo rozvodové řízení a drahý kov nemá uschován v depozitu obchodníka, ale nechal si jej poslat domů. Protože má investiční zlato fyzickou podobu, vlastník ho může uložit do své bezpečnostní schránky, v bance nebo v privátním trezoru. Může ho klidně zakopat na své zahradě nebo ukrýt na jakémkoliv bezpečném místě. Například bohatí lidé mají své zlaté rezervy strategicky rozloženy v odlišných zemích ve svých privátních trezorech. Takové služby nabízí třeba na Kajmanských ostrovech, kde dané firmy nemusí uvádět žádné osobní informace o držitelích zlatých rezerv, jak místní vládě, tak třetím stranám. To je zásadní výhoda zlata oproti každé papírové investici nebo investici do nemovitosti. Ty všechny jsou neustále pod dohledem státu, soudu, finančního úřadu, exekutorského úřadu, katastrálního úřadu a podobně. Držení fyzického zlata také nepředstavuje pro jeho majitele žádné riziko protistrany, jako je banka, pojišťovna, emitent cenných papírů, investiční společnost a podobně. Právě často přirovnávaný bitcoin či jiné kryptoměny jsou ohroženy rizikem protistrany, což si mnoho investorů neuvědomuje. V případě, že by daná investiční společnost krachla nebo se stala obětí hackerského útoku, kryptopeněženky investorů jsou tímto způsobem ohroženy a hrozí riziko ztráty. Ačkoliv je možné uchovávat bitcoin v hardwarové peněžence a tím eliminovat riziko protistrany, většina investorů stejně uchovává své kryptoměny skrze investiční společnosti, jako je Binance, Bitpanda, Revolut a další. Ve výsledku je zlato opravdu jednou z posledních forem anonymního a nezávislého vlastnictví. Toto byly zlaté novinky na téma anonymita zlata. Pokud se vám video líbilo, zvažte odběr našeho kanálu a klikněte na zvoneček. Pravidelně publikujeme videa na témata z oblasti investic a světové ekonomiky. Děkuji za vaši pozornost a přeji mnoho investičních úspěchů. Příště naslyšenou.